Počasí o víkendu ukáže snad všechny tváře. Sobota začne polojasným ránem, ale přes den bude většinou oblačno nebo skoro zataženo. Ojediněle přejdou přehánky ve vyšších polohách smíšené nebo sněhové. V neděli očekávají meteorologové zpočátku oblačno. Místy počítají s mlhou nebo i nízkou oblačností. Odpoledne už by však mělo být polojasno nebo skoro jasno. Vzduch se na Vysočině ve dne ohře na nejvýš na 8 stupňů Celsia. V noci bude opět mrznout. Nejnižší teplotou v předpovědi počasí na závěr týdne jsou -4 stupně. Hned 3 nové mistry tradiční rukodělné výroby Kraj Vysočina pravděpodobně získá v letošním roce. Ke stávajícím držitelům titulu pilníkáři Drahomíru Smejkalovi a koláři Aleši Uherkovi se zřejmě přidá výrobce dřevěných holubiček Jindřich Toman z Pelhřimova, tvůrkyně horáckých kraslic Hana Šmikmátorová z Jihlavy a výrobce tradičního šindela Jindřich Holub z Pohledi u Světlé nad Sázavou. Rada kraje tyto kandidáty doporučila ke schválení krajskému zastupitelstvu. Seznam mistrů tradiční rukodělné výroby Kraje Vysočina vede Muzeum Vysočiny Třebíč, které je současně regionálním pracovištěm tradiční lidové kultury. Loni se tituly udělovaly poprvé, letos je noví mistři převezmou v Třebíčském muzeu 22. dubna. Pelhřimovskou knihovnu příští středu 15. března navštíví novinář a spisovatel Stanislav Motl. Ve své přednášce s názvem Apoštolové temných sil přiblíží posluchačům okultní kořeny nacismu, magický útok českých okultistů proti Hitlerovi nebo tajemství Hory Blaník. Zajímavé povídání začne v hudebním oddělení v 17 hodin. Na začátku byly obavy, jestli se přihlásí dost uchazečů. Nakonec přišlo 13 návrhů od domácích architektů plus jeden zahraniční. V poměrně silné konkurenci nakonec porota ocenila prvním místem návrh architektů Rudolfa Grima, Martiny Grimové, Olivera Kalnásiho, Vladimíra Fialky a Kláry Zahradníčkové. Odborníkům se líbil návrh liniového parku i představa o přednádražním prostoru. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.